Krásný dobrý večer, u zpráv Rádia Koní vás zdraví Kuba a Klára. První zpráva. Pétanque. Hra, kterou známe především z francouzských filmů, jako je Četník ze Saint-Tropez a z dalších jiných komedií, jsme si dnes mohli prohlédnout a zahrát i ve Špitálském lese v Plzni, kdy mistr republiky v této hře se rozhodl uspořádat turnaj pro všechny, kteří si tuto hru chtějí vyzkoušet. A jak to dopadlo, vyzjistíme v další reportáži, kterou si pro nás připravil Marek Ospalý. Dobrý den, hlásím se vám ze Špitálského lesa z Plzně Doubravce, kde se koná petangový turnaj a zde jsou účastníci tohoto turnaje a jak je vidět, tak se velice baví, jsou u toho trochu emoce, tedy i jako tedy pocity prohry a tak podobně, nebo pocit nadšení ze hry. Tady účastnice této velice D. Tak já tedy půjdu přímo k vám a chci se vás zeptat, co vás vedlo k tomu, že jste se zúčastnila tohoto turnaje. Vy máte tento sport ráda? Mě k tomuto sportu přivedl můj bývalý přítel Sanda, který ho hrál velice rád. Tak jsem se rozhodla, že se tohoto turnaje zúčastním, protože jsem již několik let zpátky ho hodně aktivně hrála a zatím si vedu docela dobře, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Ano, je to vidět, že vám to jde. A zeptám se tady ještě teda vás, vaše jméno, jestli si můžu... Já jsem Kuba. Ano, těší mě. Já jsem Marek Ospalý, tak jak vám se vede? Mně se moc nevede, já jsem přišel dnes poprvé, hraju tu hru poprvé, ale jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit, i když jsme se tady nezúčastnili v příliš hojném počtu, jak možná organizátoři očekávali, ale přesto jsme se sešli. Je tu trochu málo lidí, ale já si myslím, že nám to vůbec nevadí. Že při příštím turnaji tady bude jistě lidí o trochu více. Přece jenom tento první turnaj tak neměl asi takovou reklamu, takže se nedostavilo z tohoto důvodu tolik lidí. Tak já se s vámi teda loučím ze Špitálského lesa v Plzni Doubravce a přeji hezký večer. Úřad městského obvodu Plzeň 4 se zasloužil o to, aby hřiště ve Špitálském lese dostalo novou podobu. Tuto novou podobu získalo díky návrhům jistého plzeňského stavitele, který tuto podobu navrhl již před 4 lety, ale dnešním rokem byla oficiálně schválena. Podíváme se tedy na reportáž přímo z Plzeňského parku ve Špitálském lese, kterou nám ukáže Jakub Helma. Takže dobrý večer, já vás zdravím ze Špitálského lesa a děkuji kolegyni Kláře za krásné uvedení. Bylo vypsáno v průběhu roku 2011 výběrové řízení na 2 architektonické návrhy a vyhrál architektonický návrh architekta Přemysla Otakárka. Nyní se můžeme podívat, jak to nyní ve Špitálském lese vypadá. Původně zde měla stát obrovská sportovní hala, tartanové hřiště, inline dráhy, dokonce i ohniště, které mělo být kryté. Ovšem obyvatelům této klidné čtvrti Doubravka se tento návrh nelíbil. Báli se, že budou ohroženi hlukem, množstvím lidí, dokonce zde v této přírodní části mělo být vybudované velké parkoviště a protože se obyvatelé této klidné čtvrti zbouřili, došlo k přeměnění tohoto přírodního prostředí na takovéto kulturní přírodní prostředí, kde matky se svými dětmi mohou v klidu zrelaxovat ve stínu stromu.